Pan Jiří Švec je jednatelem společnosti Toplak Česká republika. Hezký den. Hezký dobrý den, Stando, i vám. Čím vším se společnost Toplak Česká republika zabývá? Tak Toplak Česká republika se zabývá prodejem autolaků Lazury, což je náš nosní program, a dále se samozřejmě zabýváme vším vybavením pro autolakovny a karosárny, to znamená pro klasický servis dodáváme veškeré vybavení lankoven a klempíren. Co je základem toho programu Glazurit? Glazurit je program na opravu osobních i nákladních automobilů. Tady před sebou máme vzorkovníky, podle kterého vy si můžete vybrat auto, barvu auta, která je potřeba opravit, a my těch vzorkovníků máme pro zajímavost 20 000 kartiček, takže 20 000 kartiček je databáze. Když vám manželka nebo někdo jiný odře automobil, tak v naší lakovně, kde je logo Papouška a kde je logo Toplaku, vám to auto jsme schopni opravit. Máte dokonce speciální veteránské řady, že? Máme veteránské řady, spolupracujeme s řadou muzeí nejenom tady v České republice, i ve světě, a dokážeme v naší databázi najít automobily už od roku 1910. Tak já bych navrhoval, abychom se teď prošli po vaší expozici a podívali se na další vaše divize. Já jenom pro zajímavost z hlediska autolaků a z hlediska věcí, a protože je to německý výrobce, tak na naše autolaky, to znamená na ty přípravky, z kterých se ty laky míchají, dáváme záruku 5 let. Takže to je záruka toho, že náš autolak vydrží dlouhou dobu bez jakýchkoliv problémů. Takže jdeme se podívat dál? Určitě, děkuji. Jak to uděláte, když budu chtít zrovna tuhle a žádnou jinou červenou? Stando, pokud se stane, že vyberete si podle naší vzorkovnice CPS tento odstín, takže pomocí míchacího regálu, který se skládá z 56 komponentů, si pomocí počítače najdete tu danou recepturu, a z jednotlivých, červená se shodou okolností pro zajímavost pro vás, skládá z kolika komponentů, myslíte? No, já si myslím, že jich tam bude dost, když to beru jako podle 4 barvotisků, klasického jako purpurová a ty další, takže nevím, jak to máte vy. Tato, ta červená, tento odstín se skládá z 12 komponentů, takže vy si dáte na počítačovou váhu kelímek a vezmete jednotlivé komponenty, nakapete a máte barvu, zamícháte a za 3 minuty stříkáme na vaše auto. A aplikuje se, jak vidím, rovnou z plechovky, což je praktické. Určitě se rovnou z plechovky aplikuje, a výhoda je, že dostanete na auto nalepený štítek, takže když se vám podaří, že vám dojde opravdu zase znovu k nějakému poškození, takže vy už přijdete jenom do lakovny, řeknete, mě to lakovali touto barvou glazuritem, najdeme, namícháme a můžeme znovu opravit. Tak. Tohle asi není klasické solárko na opalování. Stando, to není solárko, to je zařízení, který se jmenuje infrazářič, a vy pomocí tohohle infrazářiče dokážete po namíchání toho odstínu to auto usušit za 10 minut. Takže vlastně pokud potřebujete rychle odjet svým miláčkem třeba na dovolenou, ráno odřežete v supermarketu při posledních nákupech auto, tak v poledne odjíždíte, protože tohleto IRT dokáže během 10 minut to vaše auto vysušit a auto je hotové a můžete odjet. Tak to já říkám solárko teda. Takže opravdu je to zařízení, které používá krátkovlnnou technologii a dokáže od spodu toho laku ten lak tak prosušit, že za 10 minut je to suché a dojde k demontáži a odjíždíte tam, kam potřebujete. To znamená na zahraniční dovolenou třeba, protože teď je letní období.